rodina. Otec, matka, syn, dcera, scéna. Rodinko, balíme, jedeme na výlet. Víte, kam chci jet? K našim sousedům, a tím nemyslím tenhle dům a Vaška z druhého patra, ale že strávíme pár dní v Tatrách. Nebo malá velká Fatra, prostě letos nepojedeme k moři, ale strávíme, ale projdeme si nějaký to pohoří tady slovenský, to bude hezký. A ne, nejsme na to starý, zbalíme z Pacákistany a trochu protáhneme svaly, však co by se mohlo stát Čechům v Tatrách? To je osvědčená spolupráce jako Kopřivnice a Tatra. Detaily vám poví taťka. Tak teďka jedeme nahoru. Neslyšel s mámou, proč se ubalíš tolik krámů? Tady máš tanglu salámu, 10 rohlíků paštíků, nějaký špokéčko, bez opékačky by to nebylo vončo, můžeme začít s dovčou. Tak jo, tak autem směrem Poprad a pak se s Tatrama nějak Poprad. Hele, tady kousek je obec Dolný Smokovec, tam máme rodinu, tak tam strávíme hodinu, dvě, tři, čtyři a pak zamíří, kdo bude chtít, směrem na Lomnický štít. A už je čas jít dobrý. Protáhneme nohy, pohyb a jdem na to jedno, že je blato. Přes obec a tam les pěkně z kopce na kopec, výpravu vede otec, jen tak dojdeme nakonec. Teď už jen do kopce, snad to zvládnu ty plíce, nádech, výdech. Synku v tom tílku a sandálech. Ti to sekne, ale čum na cestu, šnekne, málem si ho zašláp. Ty volá, to je výšláp. Proč jsem se upsal takové štrece? Cesta delší, než mají musíme k mece. Jasně, teď nahoru a pak dolů někde k řece, nebo co to je za potok, nikomu se nechce tady toto. Chození po lesních cestách, ještě bota úplně zasraných, pičo, jsou nasraný, to je výška. Tati, koukej, liška. No, to někteří z vás možná nevědí, ale v Tatrách jsou i medvědi, takže tady jde o život. Kde mám pivo? Prosím tě, zkontroluj igelitku, jestli tam mám ještě plechovku. Jo, oni tady mají lanovku, ať nemusíš šlapat až na vrchol, tak to je vrchol pokroku. Vždy teď mám 30 000 kroků na svém smartphonu. Tak jedem nahoru a koukej, kolik je tady stromů, když se podíváš dolů, do lesa a ta nebesa. Mám, já chci domů. Mě už nechce se tady koukat na nějaký debilní dřeviny, však to jsou úplný kraviny, si můžu pustit vždycky v televizoru z rána, panorama na dvojce a nesedí tady v lanovce. Dobrý, horská restaurace, konec řečí, jdem na večeři. No ale to je taky zatrž, do toho má jest nějaký halušky a lokře, já chci langoše a holky smažák z hranolky. A jasně, že vole, taťka by si dal Plzeň nebo Radka, nějaký zlatý bažant nebo co organizovám seru, já chci dobrý pivo a hutnou pěnu. A smedního mnicha vám taky píchám, že jsem šel takovou dálku, aby si tady u stováku nedal ani pořádnýho škopka. Stopka. Češi a Tatry to fakt není ono. Ze začátku to možná zdí super jako John Lennon a Yoko Ono, ale nedělá to dobro. Proto osvědčená česká láska, jeďte příště radši do Chorvatska. Vždyť všichni víme, že Češi a hory není dobrá love story. Děkuji.